Stanice Praha hlavní nádraží. Stanice Vyškov Novorá. Stanice Cheb. Stanice České Budějovice. Stanice Poděbrady. Stanice Olomouc hlavní nádraží. Stanice Blansko. Stanice Brno hlavní nádraží. Stanice Děčín hlavní nádraží. Hlášení o zpoždění. Stanice Hradec Králové hlavní nádraží. Stanice Praha Vysočany. Stanice Hulín. Stanice Ostrava hlavní nádraží. Hlášení o zpoždění. Praha Masarykovo nádraží. Stanice Zlín střed. Stanice Horní Lideč. Stanice Hradec Králové.